Nacházíme se před městským úřadem v Dubňanech a vyrostl nám tady krásný vajíčkovník, kde vlastně děti ze základní školy a z mateřských školek si přichystali vajíčka, zdobili různé, které vidíte tady za mnou, a potom děti z mateřských škol je přišli zdobit. Tak a vajíčkovník není vlastně to jediné, co jste pro děti připravili, ale něco je nachystané, nějaká tajná událost nebo nějaká hezká událost je nachystaná uvnitř kulturním domě, takže co se tam děje? Takže teď v rámci velikonoční soboty nebo během velikonočních svátků je přichystaný na kulturním domě festival IQ Play. Je to pro děti vlastně od 2 let a jsou tady přichystané různé hry, kreativní, IQ, a určitě se máte na co těšit, tak půjdeme se tam podívat. Už na chodbě při vstupu do sálu nás čekaly všude na kobercích velké stavebnice. V sále kulturního domu byly poté rozmístěny stanoviště, které nachystali členové kulturní komise. Jak vznikla tady ta myšlenka uspořádat festival IQ Play v Dubňanech? Tak tady tento festival už byl někde v okolních obcích, tak jsme se nechali inspirovat a uspořádali ho tady v Dubňanech. Co je cílem, nebo proč vás to takhle oslovilo? Co je cílem té akce? Cílem je vlastně spojovat všechny věkové kategorie, protože jsou tady aktivity pro jak pro malé děti, tak i pro dospělé, takže opravdu si tady můžou zahrát celé rodiny. Město Dubňany je organizátorem tady této akce a vstupné na tuto akci je zdarma a chceme tím podpořit tady toto rodinné setkávání. Na spoustu otázek ohledně festivalu IQ Play nám odpovídala paní Věra Stojar, která společně s manželem festival IQ Play pro děti připravila. Festival IQ Play vznikl původně ve Zlíně jako taková jednorázová akce, ale když už jsme měli spoustu her a hraček, tak jsme si říkali, že by z toho mohla vzniknout putovní výstava, a tak vznikl putovní festival IQ Play a je složen v podstatě z takové kombinace her, které zabaví úplně každého, takže jsou tady různé deskové hry, jsou tady stavebnice, jsou tady hlavolamy, ale jsou tady hry i pro úplně nejmenší děti. Když jsme se měli pozastavit u těch nejmenších, takže jaké třeba hry pro ty nejmenší jsou tady k dispozici? Nejmenší děti zvládnou už i logické hry, které tady máme od 2 let, to znamená, že většinou skládají něco podle něčeho, a zároveň tady máme i takové různé Montessori hračky a různé stavebnice pro nejmenší děti, takže si myslím, že děti, které mají 2 roky a už dokážou chviličku posedět, tak už i pro ně je tato akce. Cílem této akce je opravdu rozvíjet lidi v jakémkoliv věku, takže nejenom děti, ale jsme rádi, že nám na tuto akci začali chodit i dospělí, ale i seniori. Protože cílem je mít ten relax, mít ten čas, mít čas na rodinu, mít čas na děti, vyzkoušet si různé hry. Navíc je to i super příležitost vyzkoušet si hry, které vidíte v obchodě, ale nemůžete si je vyzkoušet, protože podle obalu nepoznáte, která hra ty děti zabaví. Takže se snažíme pořád dokupovat nové a nové kousky, a cílem je opravdu podle mě užít si to, ale přitom trénovat logické myšlení a kreativitu. Máte takovou zkušenost, že si potom nakonec většinou více hrají dospělí než děti? Přesně tak to je. A to je dobře, protože my opravdu jako chceme, aby ty dospělí i na tuto akci chodili klidně i bez dětí. Samozřejmě primárně je tato akce určená pro rodiny s dětmi, aby strávili spolu ten čas, ale je super, že i dospělí začínají postupně chodit, protože ten relax a vlastně to sklidnění a trénování paměti, trénování své kreativity, představivosti je důležité v každém věku. Co je třeba takovou nejoblíbenější skládačkou nebo hrou, kde máte zkušenost, že se nejvíce děti zastavují? Je jich více, nejde to asi úplně specifikovat, ale kdybych měla říct nějaký konkrétní příklad, tak je to například skleněná mozaika, protože nejsme úplně zvyklí si hrát se sklem, takže to sklo je moc příjemné na omak a zároveň tam je úplně to o té kreativitě, takže si děti skládají různé mandaly, tak, a toto je i teda moje oblíbená hra, tak proto ji zmiňuji. My jsme se dozvěděli, že i Rubikova kostka má svoje výročí, a je to opravdu tak, že děti se vrací k té Rubikové kostce a rádi skládají? Je to tak. Enrico Rubik tuto Rubikovu kostku vymyslel opravdu před 50 lety, tak je velké výročí. A děti, mě to překvapuje, že díky aplikacím v mobilu a díky YouTube návodům opravdu se učí skládat tu Rubikovku. A když k nám chodí třídy, tak v každé třídě si najde někdo, kdo to umí poskládat. Jsou oblíbené i dřevěné hračky?
Máme tady i velkou sekci dřevěných hraček, dřevěných stavebnic a dřevěných deskových her. A dřevěné hračky jsou vždycky součástí tady tohoto festivalu. A hlavně ty dřevěné hračky, které tady máme, tak autory jsou většinou čeští výrobci, kterých si vážíme, je jich málo, ale mají úplně úžasné stavebnice a hry, takže to dřevo je prostě naomak příjemné a máme to velmi rádi na festivalu. Spoustu vyžití pro všechny věkové kategorie, tak to je hravý festival IQ Play. Jaké další nejbližší akce město Dubňany chystá? 14.4. je koncert poděkování tady v Dubňanském kostele svatého Josefa, kde vystoupí pedagogové základní umělecké školy Hodonín. Potom 27.4. je běh pro krtka. Je to určitě dobrá akce, pokud chcete sportovat a podpořit dobrou věc. Vlastně výtěžek se to akce půjde na nadační fond Krtek.